První zařizování začalo už začátkem října. A pak v lednu už se stačilo jenom rozloučit, zbalit a vydat se na cestu. Packed our bags and said farewell and tied the knot and raised a sail. We threw our hearts into the sea. Tak je to tady. Jsem na letišti, nevím, jak se to stalo. A brečím, protože jsem právě mluvila s maminkou a je to fakt daleko a mám strach. Ale asi to budu muset zvládnout. Twilight, infinity. Can we keep our bearings straight? Or will we be blown off course? Are we instruments? No, takže právě jsem dorazila do svého nového domu. Tatínek je úplně boží, úplně mě hned na letišti objímal a pusinkoval a je to strašný sympatiák a dům je pěkný, škola je pěkná, je to kousek, takže super, no. Tak jdu na pláž zatím. Hned druhý den po příjezdu jsme měli první výlet se školou na ostrov Tiritiri Matangi, který je známý svou neobyčejně zachovalou faunou a florou. První víkend mě rodinka vzala na trh sídlen. Nový Zéland vlastně ani nemá žádné zvířata, které byste se museli nějak extra bát. Žádný jedovatí hadi, pavouci, tygři, nic takového. Jediné, co je, jsou tady kužrálci. A ta škola, ta je teda fakt obrovská. Tolik místností, tolik vybavení, prostě tenisové kurty, tělocvična, auditorium, asi 5 hudeben, obrovské počítačové místnosti. Na Novém Zélandu mají roční období přesně naopak než my, takže jsem přijela v lednu a bylo tady léto. Školství funguje tak, že si vyberete z velkého množství předmětů pouze 6 a potom se věnujete tomu, co chcete dělat v budoucnu. Cestou domů ze školy musím projít buší a už se mi několikrát stalo, že jsem se ztratila a vůbec jsem nevěděla, kde jsem. Tady je úplně normální, že jdeš do supermarketu bez bot. No co boty? Boty nepotřebuješ. V některých věcech je tady škola mnohem jednodušší. Třeba v biologii na nás kladou mnohem menší nároky. No a tím, že máme ty dané předměty každý den, tak máme i mnohem víc času na pokusy třeba ve fyzice nebo chemii. Celé odpoledne sedím nad fyzikou a prostě jsem strašně unavená. A měla jsem moc velké štěstí, že jsem potkala Izáka, který si mě tak trochu adoptoval, na rozdíl od ostatních kiwiů, kteří se celkem straní těch mezinárodních studentů, mě vzal pod svá křídla a nakonec jsme se stali velmi dobrými přáteli. Took it so long, where only fools go. I shook the angel and young.
I'm rising from the ground, rising up to you. A když se jede někam na výlet, tak musíte počítat s tím, že strávíte minimálně 6 hodin v autě, protože je prostě všechno strašně daleko. Bay of Islands je známá svými nádhernými plážemi a taky možností pozorovat delfíny, tak jsme se tam s holkama vypravili. Žraloci tu jsou, ale většinou tak 2 kilometry od pláže. K pláži přijdou jenom sem tam, takže se nemusíme moc bát. Sandboarding je vyhledávanou aktivitou právě na západním pobřeží severního ostrova. A je to mnohem děsivější, než to vypadá. A s holkama jsme taková fajná 4. Aliče Italka, Marie Klára Brazilka a Míša Pražanda. Na Zélandu taky zjistíte, že vaším nejlepším kamarádem je Google Maps. Škola podporuje moderní technologie, takže děláme úkoly online. Jsem smutný potánek. Psali jsme prostě přípravku na ten velký test, který píšu v pondělí z biologie a prostě napsala jsem to, už prostě jsem tak nevěděla, co víc tam napsat a mám z toho A+, ani M-ko nemám. A prostě je to strašně slovíčkařový a prostě furt to chci opakovat dokola jak pro blbečky. Prostě mi přijde, že na to, kolik strašně moc hodně práce jsem tomu dala, se teda fakt zasloužím, že jenom A+. Prostě je to málo. It's late in the evening, glass on the side. I've been Já asi spím, já tomu nemůžu uvěřit. Ona fakt prostě vzala moji práci a ukázala ji celé třídě jako absolutně nejlepší a skvělou. A jak jsem to tak skvěle napsala. don't wanna know if you're getting ahead of the program. I want you to be my lady, to hold your body close. Take another step into the no man's. Naštěstí mi škola povoluje cestovat s cestovkou, takže někdy na víkend prostě vypadnu a poznávám Nový Zéland. Won't you let me know? Oh, oh, if you love me, come on. Maorové ti jsou tedy docela děsivá, ale vysoce respektovaná část společnosti. Rotorua je městečko postavené na geotermálně aktivní ploše, takže to tu pořádně smrdí. Je to moment, anebo záchvěv, je paní Londýnková, říká se Bersáječ, tvoje duše v mojí... Po škole jdu někdy do Browns Bay, kde se to hemží mezinárodními studenty a hlavně Brazilci. Táně ty nože, ty rezaví. V centru Aucklandu je postavena přesná replika Globu, kde se hraje Shakespeare a vzal nás tam náš pan profesor z drama. A super bylo to, že fakt ti lidi reagovali přesně tak, jak by měli reagovat za skutečného Shakespearea, takže hlasitě povzbuzovali. Zélanďani prostě nikam nespěchají, nic není problém a žádný stres, prostě jsou v klidu a v pohodě.
A tím, že dostáváme kredity i za předměty jako painting, tak prostě musíme to brát strašně vědecky a dělat prostě úkoly a rozpracovávat veškerá témata. Strašně jsem si chtěla vyzkoušet surf, tak jsem teda měla hodinu a bylo to skvělé, ale tak z toho bolí záda a ruce. A pak těch 30 bylo a to skončila sranda. Měl svoje ambice a svoji vizi, prostě všechno, co předchází životní krizi. Protože i když se podřídíš sebevyšším principům, nepomůže ti to proti cipům. A když jsem dostala roli Kleopatry v shakespearovské soutěži ve škole, tak jsem byla naprosto nadšená. Sice na mě to stálo strašně moc dřiny, ale rozhodně to stálo za to. Míše sice příšerně mluví, ale mám jí ráda, tak ji to toleruju. A se školou jezdíme na spoustu výletů. Vlastně z každého předmětu máme nárok na jeden výlet za term, takže jakmile si dokážou něco ospravedlnit jako dostatečně výukové, tak můžeme vyrazit. Superstar, ale horázně slabý. Cítit se in jako boss a mít všeho dost. V Oaklandu je super akvárko, kde můžete najít veškeré možné vodní příšery a vzala nás tam naše angličtinářka na školní výlet. Jsi superstar a stárneš dál den za dnem. Cítíš se in, vence prost a máš všeho. V té první rodině vznikla taková nepříjemná situace, protože maminku hospitalizovali a ségry si ten stres vylívali na mě, takže jsem se přestěhovala a druhá rodina byla bingo. Rugby je novozélandský národní sport, ale jelikož sezóna začíná až v červnu, tak jsem se místo na All Blacks koukala na zápas naší školy proti Austrálii. Když jsem s tou druhou rodinou nežila moc dlouho, tak mi moc přirostli k srdci a byli moc fajn, takže jsem byla moc ráda, že jsem tu rodinu změnila, že jsem se nebála a taky jsem byla moc ráda, že mi ve škole vyšli vstříc a umožnili mi tu změnu. Oni vlastně nemají žádné taneční, takže jediný ples, na který se dostanou, je ples na konci střední školy. A berou ho strašně vážně a všechny holky utratí spoustu peněz úplně za všechno. Za líčení, za vlasy, za šaty a je to strašně drahá záležitost, ale za to stojí za to. Cítit se in jako boss a mít všeho dost. Být nej. Jenže si cool v plotě. Po konci prvního termu jsou 2týdenní prázdniny, takže jsme se s naší skupinkou zapsali na výlet na Jižní ostrov, kde jsme strávili 2 týdny a bylo to super. Na dně. Říkáš si, že život jsou permanentní galeje, ale je to celkem... Na Jižním ostrově můžete najít spoustu volně žijících zvířat, které byste jinde těžko hledali, jako tučňáky, tuleně, velryby a tak. A ne, že ne, a ne, že ne, a ne, že ne. Že ještě nemáš život zkaženej, že ještě někde... O Jižním ostrově se říká, že se svou přírodou hodně podobá Evropě. Dokonce hory tady mají stejné jméno, taky mají Alpy, ale i přes veškerou podobnost je to prostě pořád Nový Zéland a čiší to úplně odevšad. Že ve vzduchu visí inspirace, ale nebyla to inspirace, byl to smog a my místo v síni slávy skončili pod vlivem drog. I my jsme chtěli roštěnky a máme jenom špeky a po 10. Jedno z míst, které jsme navštívili, byl ledovec Franz Josef, který se ale pohybuje strašně rychle, někdy až 5 metrů za den, takže se na jeho vrchol dá dostat jenom vrtulníkem. Vítej mezi lůzrama a zaspívej si s náma na daleký cestě do neznáma. Chtěl jsem být cool, být boží, být superstar a nehorázně slavnej, cítit se i
Ke známce dostanou mezinárodní studenti ještě podrobnou zprávu o tom, jak se jim vedlo. Izák mi chtěl ukázat kajakování, tak mě spolu s Katie vzali na pláž kousek od mého domu. Oakland je oproti zbytku země prostě úplně jiný svět. Jsem se nenadála a byl to poslední večer před příjezdem mých rodičů, který jsem strávila v divadle se školou. S rodinkou jsem vlastně udělala o trochu rozšířenější okruh, než který jsem stihla za tu dobu, co jsem tu byla bez nich. Akorát jsme na to měli jenom 3 týdny, takže to bylo teda ve velkém spěchu. Obrovské kaury stromy tu stojí už 2000 let a na Hot Water Beach vyvěrá horká voda, která se mísí s oceánem a můžete si tu vykopat své vlastní privátní lázně. V Hobbitíně si můžete prohlédnout hobití domečky z filmu Hobbit. V Národním parku Tongariro zase horu osudu z Pána prstenů. I'm not good with intros. I'm not good with intros. Okay. Okay. We're here at Macca's. In the airport. At the airport, international airport, Auckland International Airport, saying goodbye to the one and only Liz. Lishka, Els, all those And other 25 nicknames that she has. We don't want her to go. We don't want you to go. We want you to stay here with us. Or take us in your luggage so we can leave with you. A to je vše. Mých nádherných 5 měsíců na Novém Zélandu.